mohli žít v bezpečí. I z toho důvodu dnešní den, který je dnem, kdy si připomínáme Jana Palacha, který bojoval za svobodu, tak stejně tak jsem rád, že i my bojujeme za svobodu českých občanů. Děkuji. Odešel mikrofon. Halo, dobře, tak my to zvládneme. Říká se, že ženy bývají první, které občas pochopí, protože mají dcery a děti. Úplně první, která vnesla do Poslanecké sněmovny problematiku islámu a udělala veliký seminář, kde jsme se poprvé, většina z nás potkali, byla poslankyně Jana Černochová. Já jí za to děkuji a taky právě proto tady dnes vystupuje. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Možná jste zaznamenali v médiích určité tlaky, které na mě byly činěny, abych se této demonstrace jako členka Demokratické strany neúčastnila, protože zde budou extrémisté. Já žádné extrémisty kolem sebe nevidím. Pokud nám lidé, kteří tvrdí, že občanská společnost je to hlavní, co by mělo být hegemonem politického mínění, veřejného mínění, tvrdí něco, že pokud já jako politik nemám diskutovat s vámi občany této země, kteří máte důvodné obavy o její další osud, tak je něco v nepořádku. Jsem tady a ani trochu se za to nestydím. Děkujeme. Nebudu mluvit tak dlouho jako mý předřečníci.